Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru GTA Vice City. Omlouvám se, já jsem se snažil naštelovat češtinu, nešlo mi to, tak budete mít tuhle hru asi v angličtině. Pokud byste věděli, jak to udělat, pošlete mi odkaz, po případě návod, jak to udělat, protože já fakt nevím. Nevím, jak, mám tu asi misi pro toho lawyera. Strašný párek. Vole, je nervózní. A hele. Hey, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise. Gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know? To jsme měli už minule. You okay, Leo? You sound kinda different. Just tell me where you are. Who the hell is this? Put Leo on, man. Leo's gone away for a while. He left me in charge. Screw you, man. To jsem slyšel už minule, bo. Idiot. And stretch. And two. Tak. A jedeme. Na šipkách pojedu, klasika. A tohle nevím, co je teďka za misi, protože už tady tyhle ty mise už nějak moc nepamatuju. A... Sorry, fakt jsem nechtěl. Sorry. A tady máme skutra, to si asi potom vezmu. A mise se jmenuje... Jury Fury. Oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez. I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon. Now, where is the goddamn money? Relax. We're not at that point. Wow, I thought that you were taking care of this. I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor. You mean I gotta do them a favor? Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried. Super, už jsem si now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets 5 years for fraud. You gotta take these guys out. I understand. Help the jury change their minds. Don't worry about it. No! I tried that. The jury case didn't go so well. So make them change their minds. Okay. All right, more crap to wipe up. What did I do wrong in a past life? Heh. No, tyhle, to jsem nechápal, to když jsem viděl poprvé, říkal jsem kurva. Typek přejede random typka s kladivem a pak uteče. By don't kill them. Je pěkný, jsem rád. Vy na to upozorňujete. Jdeme na to. Jdeme na to, chlapci. Bude lehká mise. Nebojím se toho nějak. Uni. Je debil. Jdeme debile, regulárně debil. Pozor. Sorry, chtěl jsem. Ale pozor na policajty, jak mi uvidí policajti, tak někoho zajíždím. Jsem kurva v prdeli. Je kurně opatrně. Bez nějakých hovadin se přesuneme na dané místo. A tam... Tam zabijeme, nebo tam zabijeme. Vystrašíme svědky. Ničeho. Ničeho. To je ono, to je ono, to je ončo. Pojď. Ho. Říkám jak pes. Rozbij se. I can't believe this is happening. Remember, guilty is a dirty word. Drej, no. Blbečku. Debílku. To se nebudu brát, vole. Přišel jsem svoji káru. Se. Moje kára vypadá ještě hůz, ale... No, jako. Tyhle ty dveře jsou v klidu. Je to nějak nehrotím a jdeme na toho druhého. Tady by měl být úplně easy. Uni. Hej, policajti. Tam bude přesně, že tam vzadu někde.
Pozor. Dobrý. Tam bude přesně, že... Vidím. Bude nějaké, on je nějak daleko, ty vole. Hej, kam? Ty chci jen zničit auto, to je normálně. Daj, projdi si tu, také fára tu moje, a co tu mám já, vole, taky šrot. Blbej. A je, to je. Ne, policajt. A do prdele. Tak ještě vylej policajt. To ne, tam je policajt. Je zadu. Tak. Má. A, oh, super. Papo Noko Flash. Dělej. Už! Hej, kámo! Já ti ničím auto, nevadí ti to třeba? Asi ne. Fala, vole. Remember Giorgio? Remember he's innocent? Jo, to je tak. Nevinný, se mi zdá. $400, super. Easy mise. Hele, uložovat to nebudu. Máme tam zase Elko. Kolabier. Lawyer teda jsme. Přesnější, což je Ken Rosenberg. To víme. A jdeme na další uhni, na další misi. Teda se jmenuje. Nemenuje, protože máme tady telefonát. Hey Tony, it's Sonny. How's the suntan? I ain't got no suntan. We ain't got my money either, so I'm running it myself. What are you doing? So tell me, what are you doing? I'm looking for the money, Sonny. Don't worry. I am worrying, Tommy, that's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people. Don't be an unreliable person, Tommy, please. Do us both a favor. I'm looking forward to hearing from you. Furt mě otravuješ. A tu další mise s názvem Riot. Avery goes without saying. Tommy, any progress? No. Tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met Avery Carrington. Not in person. Howdy. Avery here has a proposition. Haven't we got other things on our mind? I'm trying to keep the wolves from the door. So could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor. Now just calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap. Okay, what could I do for you? This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business. And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it. Should be a riot. If the balls drop like they should, stop by my office sometime. Who are these pricks anyway? Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks. Jaký Hadrianové, ty vole, tak to jsem z mojej káru už novou. To je ta moje stará. Upravená. Paráda. Nějaký ty hadry koupíme. Jsme fešní. Na krasavci. To jsou policajti. Ale zatím musím uznat, zatím policajti caj. Neobtěžují mě, je to fakt v klidu.
se oblekneme nějaký hadry, doufám, to je... Co? Fuj. Nechci. Co vy stojíte tam? Policajti jedni. Nevymáchaní. Tam stojí a čumí na mě, ne? Hoši, to mi nedělejte, to mi nedělejte. Hej! To je debil. Tak si kaž, pojebane. Já čum na cestu. Zavíc to bude za misi, ale ty vole, podle těch hadrů... Něco na stavbě. Typu to tak. To se mi fakt nelíbí, já nemám rád. To bude nějaká úplně chujovská mise, já to pečekám. Je tohle úplně nějaká blbá mise. Takže já si vzpomínám, že Avery Carrington mě totálně sral. On měl fakt blbý mise, ale tohle mise je pro lawyera. Jo. Tak, a bitka. Tak, ten má ganu. No to ne. Hej, mě nevidou. Nábuje. Jo, vidou. Haha. Hotovo. Nemám ale vůbec nic. $10. Čaute chlapci, já jdu pryč. Nové práce od Avery Carringtona, to je super, já ho nemám ale vůbec rád. On fakt dává blbé mise, já si to jdu uložit, víte co. Vlastně jdu, vole. Nechci, ne, já nechci Averyho. Fakt ne. Neserte mě. Chci to uložit. Uvidíme co dál, pozor. A musím nakoupit zbraně, to je můj druhý jako způsob, kterým bych si chtěl pomoct. Nemám vůbec, ale fakt vůbec nic. Já si pěkně půjdu pro gany. A zatím jsem neztratil ani život, což je taky super. No ztratil jsem vlastně v té misi, jak jsem byl v té uličce. A tahle mise byla v... Co je? Hola. Yeah. Cortez. Jo, já jsem Cortez. Avery, ať jde do piče. Mr. Versetti, it was a most unfortunate incident that happened with your business deal. I know. I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat. Okay? Good day, senor. Nový kontakt se ti otevřel na Ocean Beach. Cortez. Tady mám mapa. Mapa. Cortez je blíž, vole. No jasně. Jdem dělat Corteze a navíc Cortez měl, pokud si pamatuju, i dobré, fakt dobré mise. Fakt mě to bavilo. Tehdy. Doufejme, že jsem se tam nesplet a on má fakt ty dobré mise. Ježíš, co je zas? Avery, vole. Jo, to jsou ty úkoly. S tím telefonem taky budeme dělat, nebojte se. Ale jdu si pro gany a jdem na ko... To je moje auto. To je debil. Moje auto. A typek normálně mi chce zatknout, ne? To choď. Má se zabít. Dobré. Vystup. A jdeme si pro gany, prosím tě, kámo. Nějakou zbraň.
pistol. Mac. Maca bych bral. Kurá, jsem si nečetl. Čím se to kupuje? Čím se to kupuje? Pravým shiftem? Fakt? A jo, tak. A to pázel. A tohle si koupit můžu. To se bude hodit a... Jsme u toho, tak ještě koupíme náboje do tady toho. Jsou v klidu, jsou úplně. Jsou spokojený člověk, díky moc. Díky moc, kámo, jdeme na Cortéze. Cortés. Co má pro nás pan Cortés? Oni mi teďka radíme, jak se skrýli ze zbraně. Ty vole, to mi běž. To fakt neděláte už, že ne? To mi neradíte. Oni... Dobrý. Jsem tu. Tak, co pak tu máme? Trenchurus Vine... Mr. Versetti! Oh, pan Ver... Colonel, thank you for coming. Please sit. Já nechám ukázky, nebude přepínat. No, thanks. Mám mu nabídek kraba. I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust. Já už vím, co to tam myslí. Ty, ta byla dobrá. But now, his incompetence reaches new heights. It's only right that you kill Gonzalez. Did he do it? It's the money that's important to me. For this kindness, I'll reward you. And then, we will find your money together. He will be at his penthouse, half drunk probably. Use this. Tahle mise je suprová, tuhle misi mám rád. Pokud si doufám, ale párka se mi stalo, že jsem mi failoval, takže nezaručuju, že se mi povede hnedka, ale já doufám, že jo. Já si myslím, zatím mi to jde fakt dobře ta hra. Navíc mám vestu, jsem úplně jistý. Tohle prostě musím zvládnout, tu a mám navíc si rychlou káru. Spokojenost. Dobrý. Už tu máme jistotu, že mám i zbraně, takže já můžu fajně ho i zabít. Zatím jsem zbraně neměl. Takže ho fajně můžu odkráglovat zbraněma. Jenom kde je, protože je někde daleko. Tak. Já už vím, už je tady. Tady je, už vím kde. Už jsem si vzpomněl. Tak, a přímo, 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 tady v téhle budově, ano. Jsem si vzpomněl. Tak, a Gonzálesi, nevím jak ty, ale já tě jdu zabít. Oh. A to je dobré, to je nejvíc dobré, hej, motorovka. Super. Co je, chalani? Bojíte se? Shut that big mouth of yours. He's got a blade. Stop running, you fat slime ball. Jak běhá, ne? Dobré, jdeme, makej. Oh, sweet Jesus. I've wasted my life and my looks. Stand still and I'll make it. Tam auto. Ne, auto mi vzali, vole, čarovní. Tak udělám víš co? Toto. Easy. Potřebuji káru. Hned, nahned. Get into vehicle. Dělej. Už to tu na mě jede, Co to tu vodí? A dobrý, ten kosiček. Vyjede jenom sem. Pojďme policijní stanice, já jsem teď chytrej, jo. Dobrý. Pen spray je tady. Dobrý. Hlavně nesmím narazit do těch policajtů, to se mi několikrát stávalo, že jsem vyjel ven a narazil do nich. Ne, hotová mise, dobrý. Super. $250, ale to mi nedělej. To mi nerob. Já 200...
$250 mi dá. Ale pro změnu by se mohl udělat misi pro Averyho. To, jako Avery jsem fakt nechce dělat, ale vím, že jednou budu se tím se prostě udělat. Tak jdeme udělat tady misi na, pro Averyho. A ještě čeho se chci zbavit, tak to je ta kurevská myška, ta mě jako docela trigruje, ta jako fakt je strašně zákazná, hlavně ty mi úplně prší, víš co. Ty mi tady úplně prší a úplně mě to ničí nervy. Jdeme ještě dát na jednu misi. Ty vole, pozor. A to se jmenuje For Iron. Což je, ne, neříkej mi, že to je to, co si myslím. Letadla. Ty vole, letadla. Že jo, taky ty malé letadílka, hej, to jsem neměl rád, hej, ty se tahle mise. Tak vidíte první fail v přenosu. Nebo teda v záběru. Fakt, první fail. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt. And the will to claim that dirt. Tak jsme skončili. Tohle bude fakt blbá. Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him. Persuasion's my forte. Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. Není to tam mise, dobrý, dobrý. Super, super, není to ona. Jo, já jsem úplně rád, tyhle ta dílka jsem fakt ještě nechtěl. Díky moc. Tohle mi se ale... Jo, to budeme na to golfové hřiště. Tak to si vzpomínám. Na co si budeme golfové hadry si vezmu. Tak to mě potěžkoště. To fakt nechci. Mám to aspoň kousek. Avery, jestli není kousek, ty zabiju. Na místě. Příště si uděláme, hele... Co robíš? Co děláš? Co děláš, hej? Propleskám asi. Tak, tady vystoupíme. Fajně, jo. Vezmeme si ty golfové hadry, jsou jako odporný. Jsem je nikdy v životě, abych nechtěl si ty golfové hadry. Toto, vole. Toto. Ty vole. Nechceš nosit. To nechceš nosit regulérně. A proč je tahle mise taková komplikovaná, povím z jednoho jediného důvodu. Protože jakmile přejdem přepášku, kde jsou prostě stráže, tak nám to vezme zbraně a my tam půjdeme pouze s holýma rukama. To znamená, že o to víc ta mise bude kurevsky těžká. Dějte se. Že nám to oznámí, že tam dovnitř můžeš jít jenom bez zbraně. Čili já už si nepamatuji, jak jsem tuhle mise dělal. A cheaty na ně fakt používat nebudu, dějte se. Teď přicházím o všechny... Ale o to jsem nepřišel, to je super. To se mi líbí. Hele, dojedem tam. Tuhle mi si bych chtělo to zvládnout nějak v klidu, nějak prostě k taktiku nějakou. Ale mi se taky není bude jak lehká, taky není úplně moje oblíbená. This guy. Boys, deal with him. Oh. Get him! To that son! Mám to! Uhu! Mám to, dělej! Co je? To je bazeranti. To je bazeranti, vole. Neserte mě, hoši. Jdu do piče. Mám to, hoši. Tuhle tu misi, já jsem vždycky s ním měl problém. Pryč. Ne, tak dobré, jedem dál. To nevyjedu, ale... Nejdejte za mnou. Dobrý. On doběhnem. Ty, ale to je pomalý, musím si vzít dvoje ruce. No. Dej východ. Hej. Východ. Dělejte. Tam je. Tam je východ. Celé auto nějaké, tam nechci takhle skákat, jak šulím, pojď. Pojď. A je to rychlejší s tím skokem. Jsem tam rychlejc.
Nejsem. Dobrý, dobrý. Ty by nám měli vrátit ty zbraně. Doufejme. Čau, tak chlapce, jak se máte? Sorry. Jo. Dobrý. Teď jsem to nepochopil, a to je jedno. Já si to zajdu uložit. To znamená, ještě tak můžem pokecat, ještě můžem rozebrat. No to je zamčený, tam sám to ale odemkne, nebojte, tam sám to taky odemkne. Ale zatím mi to jde ta hra bez nějakých problémů, můžem to vychytat. Jak jsem byl malej, ty vole, tak 7-8 let zpátky. S tím mám problém. No. 7-8 let zpátky jsem fakt s tím měl strašný problém. Ale už tady z tohle misi už jsem třeba se tregroval, bo já jsem vždycky neměl odhadnout, kdy ho trefit, bo on vždycky zalezl do toho auta, co tam je, toho golfového. A prostě nebylo vůbec možné ho zabít. To já jsem s tím měl problém, jako jsou lidi, kteří to prostě zvládli a když on byl v tom golfovém voze, ale mi to nešlo. Já jsem s tím měl fakt jako problém a několikrát jsem kvůli tomu vypínal hru, protože mě to fakt štvalo. Ale zatím to vypadá, pokud nebudou letadla, že to bude asi v klidu, ty letadla to bude ještě mnohem větší hardcore, to je jako ty. Kdo zná tuhle hru, tak ví, o čem mluvím. To prostě to je ten nejhorší mise. Zlaté přestřelky než nějaké letadla. Letadla v GTAčkách, v žádném GTAčku nemám rád letadla. To je největší zlo, co kdy mohlo vzniknout. To jsou právě letadla. A tohle jsou malé letadílka, které se bude ještě nachuje ještě víc. Takže ty vole, to se fakt. To si těšte na ty faily, hej, to budou. Fail jako hrom. Rozinem tady. Tohle co? Nerozbitné, to je nerozbitné. Co zveš? Já si už si převlec. To se mi fakt nelíbí, to je. Hrozný hadry a nevím, kde mám pokoj. Pokoj bych měl mít. Tady ne? Jo, tady ne. Jasně. Čisté hadry. No a my se uvidíme u další dílu na hru GTA Vice City. Pokud byste opravdu věděli, jak dát tu češtinu, napište mi. Jak vypadá to, že budu natáčet teďka za 4 dny, takže do té doby bych měl hodit tyhle ty, tenhle ten part. Takže mi napište radu nebo nějaký odkaz na češtinu na GTA Vice City. A my se uvidíme v dalším díle, tím teda čus.